víkend na Festivalu na Smíškou krásné odpoledne, jestli jste právě teď na cestě, dobře dojezte, jeďte opatrně a jako spolujezdec také seďte vzorně a opatrně. Budeme chytat hit v téhle hodině Robbie Williams. Když ho uslyšíte, volejte na číslo 257 400 a 3 devítky. V případě, že budete první, vyhrajete u nás krásnou cenu. Ale o tom se dozvíte, muziky jinak, co ty Hawkins, taky Medvědi a na začátek kapelové na frekvenci 1. Chemical sky high when the love is hard. Beautiful, yes, my brain.